do roztrhání těla. Člověče, co tady děláš? Mám svačinu, víš teď. Tak trošku odpočívám a... Svačinu, jo. No, máme jakýhle počasí. Můžeš podívat, že odpočíváš teď takhle, relaxuješ teda. No, jakože... Že nám přeje počasí a... Máme si kam zalézt, víš a... A člověk je rád, že se může natáhnout, víš, trochu. No. No je pravda, že počasí nevypadá zase tak úplně zle. No, jako to vůbec, no. Není to zase tak hrozný. No je tak dobrý, že to...